Tento film je podle skutečné události, která se stala roku 865. A sponzor pořadu vám přináší Siesta. Dobrá sušenka do pohody. Mistře Jodo, viděl jsem, jak Darth Vader oživl. Doopravdy? Viděl jsem to na vlastní oči. Před dávnými časy. Obživil jsem díky mým panovníkům. Promiň, Klone, že jsi mi musel obětovat život, ale bylo to pro tvé dobro. A teď dobijem s mým klonem celou vesmírnou loď. Tak takhle se to stalo. Doopravdy? Musíme si na ně počkat. Darth Vader přichází. Neslyšíš něco, Jar Jare? Ano, Jodo, slyším. Jsem tady a jdu vás zničit. Ne! Postavíme se mu. Já taky. Tu máš. Jo, Jar Jar Binks je v akci. To jste neměli. Za to vás zničím. A budete mrtví. Teď. Už jdu na vás. My se nedáme. Běžím do něj. Souboj titánů. Ne, Jodo, ne. Teď. Ne, nechci zemřít. Teď zabiju i tebe. Budeš synem smrti? Ne, já nechci. Pojď a nebuď srab. Ne, prosím, slituj se, prosím. Nebudu mít slitování nad nikým. Já snad spadnu. A já padám. Jau, pum. Ani jsem mu nic neudělal a je mrtvej. Těšte se, protože jestli tady budu vládnout navždy, což jako budu, tak i vy budete mými sluhami.